Čus lidi, dneska vám ukážu asi po zase dalším roce, kde bydlím. Je to tady, jakože to tady je to za mnou. Začal jsem prodát kokeša, tak co už si můžu dovolit trošku něco lepšího. A abyste viděli, že nekecám, tak vám to pěkně ukážu, jak to tam vypadá. Tady můžete vidět, že u mýho klíče od mýho brutálního lamba ale mám pořád. Ježiš, to je rozbilo, nebude. Víte, jo, tady máme místo, vole, palmy, tady mám fontánu. Máme nějaký, vole, stromky. Máme tady, vole, výtah. Kdyby jsi byl jako lídnej, třeba byly tři schody, tak můžeš sednout na výtah. Takže pohoda, bydlím v třetím patře, takže výtah potřeba. Jinak můj soused je, jestli znáte Shaquille O'Neala, jakože asi znáte, tak můj soused je jeho syn a jeho druhý syn, takže takový ten šarif, který bude v NBA asi do roka, tak ten je, vole, tam vedle. Ten teda nekalí, ten nic nedělá. Ale ten druhý, ten Miles, ty vole, tak ten vždycky, když se nekalí, tak jako už to kolikrát tam byl, no. Vždycky s nějakýma asi, vole, známýma, nějakýma, vole, youtuberama, nebo co je, něco, vole. O, to vám ukážu asi ještě potom. Tady se nám bohužel stalo to, že byl tady, vole, kámoš, který neměl klíč. A chtěl se dostat dovnitř a bohužel jsem spal a Adam Borec, který to tady má, tak ten byl někde, vole, v Beverly Hills na kalbě, takže Borec se to snažil tak strašně otevřít, až umrdal kliku, ale to je všechno v pohodě, protože to musím koneseri, než tady bydlí, on teďka není nikdo doma, takže já si říkal, že to využiju, ono už je teda jako celkem má jak v prdeli. Ale bydlí tady jeden týpek, tvoje, jeden Aziat. Ale jestli mi se na to budou dívat, oni mi budou rozumět, co říkám, kurva. Ten má pokoj tady. A tady jsou vlastní hajzl. Mochodem, vole, jako celkem to dělá tady formu. To vidíš, možná ani ne. Nevíš, je vole 100 kilo. Ale jako, že to je furt celkem obdivuhodné, že tam je něco vidět. No, ten má pokoj tady, ty vole. A já bydlím, vole, tady. Hele. Víš, jak byl Harry Potter, ne? Tak tady bydlím já. Mám to zadarmo. Kecám. Ne, jeden pokoj je tam, vole. Tady jsou nějaký sedačky, prostě, vole, za 600 tisíc dolarů, vole. Tady ta pičovina železná, prej stojí, vole. Kolik on to říká, vole? 12 dolarů tady ta pičovina. Takže, vole, nevím. Ani nevím, vole, co to je. Ještě, on to, ani jsem to neviděl ještě rozsvícený. No, tady máme, vole, zakřivenou televizi za dalších, vole, 100 tisíc. A takže tady občas, vole, chilluju. A tady, vole, Netflixy, Plexy, vole, Hulu, Vudu. A tak dále. Tady má jak v prdeli, ale já to prostě jindy asi nestihnu natočit, vole. No, vole, pak je tady jeden pokoj tuhle. Doufám, že ho dnes nepošle do prdele, že mu to zde natáčím. Tady máme další hajzl, další koupelnu. Tady je, ty vole, já můžu bydlet tady, vole. Tady je další, vole, storage space, který je velký asi tak jako můj pokoj, vole, v San Diego. Je to fakt jako, že jak skoro jak pokoj, vole, toho týpka ze San Diego. Už jí tady, vole. Tady jsou největší neřezky na světě. Tady, vole, na té matraci a okolo, kde jako okolo vůbec nic není. To ani nechtějte vědět, vole, co se tam děje. A tady, vole, úplně nejbrutálnější pokoj. Já občas to jsem, vole, tady s Harry Potterem, ale nejbrutálnější pokoj je tady na vrchu. Americký, vole, tady ty dvojitý dveře vyřebaný. Plus O. Tady mám, vole, te brudky. Jestli pojedu, nebo já teda pojedu do Česka, tu vojenskou se skoupil letenku.
Tak já zkusím něco protáhnout. Akorát, že mám takový problém, že jsem zjistil, že ta letenka neobsahuje check baggage, takže nevím, jestli budu schopný ty vole si vzít, jak už je ten 23-kilový bagel velký, takže to asi budu muset ještě nějak zrušit nebo změnit, nebo já nevím, do prdele, protože to prostě chci se vzít. Tady vole pařím Call of Duty, k tomu si dám občas vole Milu. Tady vole, tady spím a tam se nic neděje. Tady vole, chilluješ, čumíš na televizu, která je vole, si tím můžeš přijet až ke ksichtu. Ty vole, teď úplně vidím, jak to spadne, vole. Včera jsme to dávali nahoru. No, prostě si s tím můžeš, věříte, že jo, věříte mi to, můžeš si s tím dojet až úplně před ksichtu, vole. No. Tady mám prostě vole koupelnu, která je velká, jak zase tři moje pokoje vole San Diego. Tady vole třetí hajzl. Tady potřeba. Prostě mám vole další storage space vole. Tady bych kurva jich mohl bydlet i tady vole. No. Tady mám vole hadry. Nasockovaný vole, tady je celá. Jo, tady nic. No a tady vole, máme verandu a že ono to není dodělaný, jediný důvod, proč já tady bydlím, je to, že to není dodělaný. A až se to dodělá, tak on si sežene nějakýho roommate, který za to bude platit asi 4000 dolarů vole měsíčně. A já bohužel nemám 100 000 korun vole na nájem zatím. No asi kdybych chtěl, abych to asi za nájem nevyhazoval. No, tady vole se hraje beer pong vole, šňupe se tu kokeš. Ne, kecám. A tady vole máme výhled na Santa Moniku. Vedle je soused, vole, máte všechno tam tohle. Nevím, já jsem, vole, bože, co možná se zeptám, vole, jestli by se mnou nadačil nějaký trapný video. Každopádně tento pokoj, vole, stojí asi 3,5 nebo 4,5 tisíce dolarů, kdybych chtěl za nájem. Ten druhý, vole, stojí 2 tisíce. To já nevím, to máte tak 50-60 tisíc, vole, korun. Takže jsem mohl vysrat. Bohužel nemám nikoho, kdo by mi to platil zatím. A tady máme krep. No. Tady máme oši a tady. Ty vole, tady máme tatranský čaj. Co to ještě bylo? Máme tu vole tatranský čaj a tady něco bylo ještě český čaj. To tu bylo, ne? Tady karpatské brandy. A nevím, co to ještě bylo. No, já to video, vole, udělám stejně nějaký úplně krátký, protože vy z toho budete úplně v piči zase, vole, tady budu poslouchat, že tady točím porno, proto tady můžu, vole, bydlet a tak. Což samozřejmě, vole, dělám už vody jak živa. Hele, tady máme, vole, tu americkou vodu, ne, takovou tu, jakože si mrdneš, vole, ice. Jedeš, vole, na ice. Dost hustý, vole, dáš si ice, když je venku, vole, minus 5. Pocitová teplota minus 5. Jedneš tam vodu a to zůstý. Takže to máme tohle. Tady je můj brutální MacBook, který jsem vole našel v popelnici vole, akorát jsem tam změnil jenom přejebnul jsem ten charging port vole za 6 dolarů. Akorát, že ten MacBook je tak z roku 2007, takže vole pomalej jak piča. Sorry, mluvím z prosky. Neměl bych mluvit z prosky, protože zakvěduji do Česka. Teď máme Milku, vole, která je prošla a tak můžete vidět, vole, tak je to všechno český. No, máme tady, a pak je tady další 150 tisíc prošlých, vole, českých těch, vole. Protože typek, u kterého bydlím, tak se ho potkal úplně haluzově v Brně v roce 2016, ty vole, a ono to tady tak funguje, no, že on prostě mi chtěl pomoct, tak tady můžu bydlet, dokud si nenajde roommate. Já si hledám teďka teda nějaký místo, asi od ledna, protože pojedu do Česka přes Vánoce a pak se uvidí, no. Ale prostě úplně haluzově jsem se dostal sem, protože jsme se potkali v Brně na Sonu, na mrdaní, na sračku. A takže tak, no. Jinak mám asi 100 kilo, vole, začal jsem trochu cvičit. Furt tam mám jako trochu břišák, je tam vidět. Ale to půjde nějak, protože budu se snažit nějak udělat ty nakopávače ještě.
Ale to ještě zabere asi chvilku, no. Když tady hraju skakal pes na tom, běžela ovečka do kopečka, když jsi namrdaný, tak si zahraješ a tak, no. Takže to je všechno, já jsem tě jenom zamachrovat, kde bydlím zadarmo, tak příště vám ukážu video třeba za, no nějaký další, San Diego třeba. Dneska večer do San Diego, ještě furt tam mám ten byt. Takže to je všechno, no. Tak se zvědá, jestli to vůbec ještě někdo sleduje. A každopádně se mějte a kdybyste se chtěli potkat v Česku na Magnetiku, tak tam asi budu, ale to asi nemám ani říkat, takže uvidíme. Tak jo, tak se mějte a zatím čau.